Takže poprosíme o krátký komentář trenéra hostů po zápase Kopanina-Kolovraty, kde Kopanina vyhrála 2-1, nicméně Kolovraty na Kopaně vedli a nehráli vůbec špatný zápas. Těžký terén, ale jsme spokojení. Kopanina byla chytřejší, lepší ne. Vy jste vedli 1-0, začátek z vaší strany byl jednoznačně určitě lepší než domácí, kteří se rozhýbávali pomalejš. Nicméně pak jste dali gól a malinko se zalezli a začali se možná obávat a dost brzy od toho vedení. Tam jsme udělali jsme pár chyb, nechali jsme domácí do standardních situací a z toho tlaku jsme se nedostali už v první půli. No. Jo, to byla hlavní taková chyba naše, jo, že jsme nepodrželi balón a nechali jsme se trošku vyprovokovat. No. Ve druhé půli teda do druhé půli šli oba týmy za stavu 1-1. Kopanina potom teda strhla vedení. Myslíte si, že z vaší strany ve druhé půli to mělo být odvážnější nebo jaký? Já si myslím, že tam kluci nechali všechno a chvilku předtím jsme měli gólovou možnost, nedali jsme a z protiútoku dostáváme gól. Stává se, ale vědu z toho dělat nebudeme, nic se neděje. Kolovraty po vlastně špatným podzimu začali hrou 4-0, takže asi určitě jste se naživili a ta chuť k záchranným přeboru tady je velká. Musíme to zkusit, ale kluci chodí hodně trénovat, takže já si myslím, že to bude dobrý a příští kolo doma, kdy budeme hrát i u nás už, tak bychom měli potvrdit vítězství s tempem. Děkujeme. Návrat trenéra Hebouseho a Tomáše Pešiar do sestavy přinesl i jarní první vítězství. Salime, těžký zápas, 2-1 s předposledníma Kolovratama, je vidět, že ty rozdíly mezi týmama nejsou nijak velké v soutěži. No tak je to pravda, tyjo. Vidět, že Kolovraty posílený útočníkem Niklem začali dobře, vyhráli 4-0 to první kolo, vypadali, neměli co ztratit. No. Trošku jim nahrával ten terén, samozřejmě, který byl těžký, ale byl těžký pro obě strany stejně. A když jsme ještě dostali první branku, tak jako hodně soupeře v taký konstelaci bylo hodně těžký. No. Bylo důležité, že jsme dali toho prvního gola do poločasu toho vyrovnávacího. Po poločase jsme si řekli nějaké věci ohledně toho, jak zkusit překonat tu poměrně dobře sformovanou obranu soupeře a povedlo se to. No, zapeď pánbu. Líbil se ti výkon tvých svěřenců, nebo jak daleko má k ideálu? Si myslím, že všichni, kdo tady byli, tak to viděli, že ta lehkost z konce podzimu tady prostě není. Jo. Prostě úplně pohoda není. Poslední výsledky tomu moc nahrávaly a jak říkal trenér soupeře, že kluci chodí trénovat, tak u nás je v tom trošku problém. My jsme si to řekli v kabině po zápase, že pokud budeme chtít vyhrát ten přebor, tak tu tréninkovou morálku musí určitě zlepšit, protože pak se tady trápíme se soupeřem, kterýho bychom normálně v té konstelaci, který jsme byli třeba na podzim, tak jednoznačně přehráli. A dneska bylo vidět, že to bylo upracované, bylo to těžký, ten terén tomu samozřejmě jako nepomohl. Bylo to pro některý, ty hráče, kteří jsou těžší a nejsou tak obratný, tak to bylo sakra těžký utkání. No. Tak zaplať pámu, že trefila naše nová akvizice v Ráďa Kratochvíl, protože u něj to bývá takový, že když se netrefí 5 kol, tak pak můžeme čekat dalších 10. No. Tak teď doufám, že to příště zopakuje a proto jsme ho se vzali. Že? To jsem se právě chtěl zeptat, že dneska pokud ti něco udělalo radost vedle vítězství, tak určitě výkony dvou nováčků, Roman Hemzáček na pravém beku odehrál velice slušný zápas a samozřejmě Vráťa Kratochvíl protrhl střeleckou smůlu z minulého zápasu a skóroval vítězný gol. Takže má tady ty věci ti určitě radost udělali. No určitě, Roman zahrál výborný zápas, byl tam jeden takový malinký moment, to jsme si jako vyříkali, že ale vzal to a myslím, že vypadal dobře, že opravdu jako posily. Vrti teda se samozřejmě trápí jakoby herně, ale zapojď pan může ten gól dál, to je tam útočník a Roman dobrá, jako dobrý výkon. Tomáš Pešír po návratu z Kypru, kde jste byli společně s národním týmem žen, zase skóroval, ač samozřejmě i on jo, taky laboroval se zraněním, tak skóroval a jeho gól byl velice důležitý. Určitě no, tak Tomášovi je vidět, tak ten tréninkový výpadek asi víc než na ostatních a bylo to pro něj těžký, protože je limitovaný tím zraněním, ale myslím, že odehrál slušnou partii. No. Snažil se, dal gól,
pleť pán Bůh, no, přispěl tomu, že ten tým si víc věří, když je na hřiště volen, než když tam není, samozřejmě. Salime, gratulujem, potrénujte a budeme se těšit na další zápasy a doufáme, že je vítězství. Jo, tak mi taky, no, doufám, že kluci, že jim to pomůže tohle vítězství a že tak ten cíl, co jsme se na začátku sezóny řekli, že ho splníme. No.